Dobrý den, tak tady mám zase 2 kila rajčata, protože už jsme dělali ajvar, dělali jsme kečup, tak si uděláme normální rajský protlak. Takže se to udělá tak, že z toho zase ty bubáky takhle vykrájím, nakrájím to na nějaké takové kousky, hodím to do hrnce a všechno to rozvařím. No vidíte, mám to nakrájené, takže si to nechám zavařit, hodím si tam takhle 1,5 lžičky soli a počkám, až se to zavaří. Tohle je poměrně dost jednoduchý, protože pak se to rozmixuje, přepasíruje, zase se to svaří na tu optimální hustotu, přendá se to do skleníček, zavaří, no a je to hotové. Tak já pokračuju. No tak se mi to tady vaří už asi 5 minut, no tak ještě tak 20 minut to nechám vařit a pak budeme mixovat ponorným mixérem. No a takhle to vypadá. Vezmu si ponorný mixér a pořádně to rozmixuju. No takhle se to prostě musí pěkně rozmixovat, když si ten hrnec takhle nakloníte, ono to jde trochu víc. No, myslím, že takhle už to bude stačit, no a nechám to ještě tak 5 minut vařit a budu pasírovat. No, takhle už to je hodně rozvařený. Vidíte, že jsem si na to dal pokličku, aby mi to neprskalo po celé kuchyni. No a teď už se to takhle propasíruje. Pokud možno všechno, teda všechno ne, ale co se do něj vejde, tak bych to řekl. No a potom už se to jen svaří na nějakou tu optimální hustotu. Takže takhle to budu pomalučku pasírovat. Tak z těch 2 kila rajčat je takovýhle odpad, no s tím už se nic dělat nedá. Seškrábnu si ho takhle ze spoda, dám si to stranou, no a nechám to vařit, zapnu si to, nechám to vařit pomalu, aby to pěkně zhoustlo. No tak už se mi to vaří, teď to stáhnu, aby se to vařilo pomalu. Tak. Dám si na to takhle pokličku, aby mi to nelítalo po celé kuchyni a musím to občas zamíchat a počkám, až se to aspoň o třetinu svaří. No, tak se mi to tady takhle vaří. Vidíte, mám to na tu 5, takže pomalu. Já takhle jenom žicí ukážu, když jsme začali, tak to je asi takhle hustý, no až budem končit, tak to bude prostě mnohem hustší. Může to trvat klidně hodinu a taky možná i díl. No tak po hodině to vypadá asi takhle. Já to teda zkusím ještě za stoužicí. Vidíte, je to pěkně husté. Vypnu a budeme pokračovat. No a teď už se to nám dá o skleníček. Buď si to necháte chviličku odfouknout, anebo viděl jsem si vzal brousek, aby mě to nepopálilo. No a takhle opatrně to tam nadám. Je dobrý nekapat vedle, do jaké míry se mi to povede, uvidím. No. Zavřu a jedu další. Tak, poslední. No, z 2 kila rajčat máte takhle takový 4 skleničky. No, ale zase víte, co jste si tam dali. Mám tady kastrol s vodou a utěrkou, do toho to dám. No vidíte, nechám to zavařit, takhle na to dám stejně velký hrnec, stáhnu to na 5, nechám to tam 3/4 hodiny, no a to už bude hotový, na 5, ne, tak. No vidíte, pípa, no, dobrý.
Tak jo, jdeme na to. A to mi spadlo. Takhle se to otočí. No a tím už je to hotové. Samozřejmě, jak jste si mohli všimnout, tak je to jenom z rajčat a soli a trochu lidské práce. No a máte domácí kečup. Ať vám chutná. Ne, kečup. A kečup, vidíte. Protlak. Protlak, ještě, že tady mám kameramanku.